31. srpna 1939 prováděla německá vojska závěrečné přípravy na invazi do Polska. Posádky letadel studovaly své cíle. Tanky se přesunovaly na bojové pozice. V brzkých ranních hodinách 1. září zaútočili němečtí vojáci oblečení v polských uniformách na radiostanici na německé straně hranic a nechali za sebou mrtvá těla. Spravedlnění svého vpádu do Polska. V 8 hodin ráno otevřeli němečtí vojáci polské závory a mobilní jednotky postupovaly kupředu. O 2 dny později, 3. září, vyhlásili Velká Británie a Francie německou válku. A tím splnili svůj slib, že budou stát při Polsku. Ale Poláci už byli až po uši v problémech. Nejenže Němci byli v početní převaze, ale Poláci navíc čelili zcela nové vojenské taktice, na kterou nebyli připraveni, bleskové válce. V roce 1939 čítala německá armáda 1,5 milionu mužů. Její elitou byly tanky. 6 obrněných divizí a 4 lehké tankové divize, které byly určené pro průzkum. Dohromady 2400 tanků. Tanky byly zkonstruovány tak, aby prolomily nepřátelskou obranu a udeřily, aby přerušily radiové spojení a šířily zmatek. Silné stránky nepřítele by byly ponechány přicházející pěchotě, aby si s nimi poradila. Nové německé letectvo Luftwaffe bylo také uspůsobeno pro bleskovou válku. Proti Polákům vyletělo 2500 letadel. Nejznámějšími byly bombardéry Junkers Ju-52 Stuka. Bylo to takové létající dělostřelectvo provádějící na podporu rychle se pohybujících pozemních sil přesné útoky. Poláci dokázali dát dohromady jen 600 letadel. Na zemi to nebylo o nic lepší. Polská armáda měla jen 500 tisíc mužů. A disponovala jen 880 tanky. A 11 brigádami jízdy. Kopí a koně proti tankům. Nebyla to jen čísla, co Německu zajistilo převahu. Němci používali tanky zcela převratným způsobem, jako samostatné útočné jednotky. Polské tanky byly rozptýleny na frontě, aby pomáhali pěchotě. Poté, co Německo obsadilo Československo, byla úloha Polska o to těžší. Západ země, včetně hlavního města Varšavy, byl ze 3 stran obehnán německy ovládaným územím. Tato geografická výhoda byla pro německý ambiciózní plán zásadní. Úkolem prvního útoku tanků bylo provést počáteční průlom. Ale vítězství ve válce už záleželo na tom, jestli se Němcům podaří nepřítele obklíčit a rozdrtit. Pomyslné kleště měla vytvořit armádní skupina Sever pod vedením generála Fedora von Bocka. Ten měl zahájit 2 útoky. Jeden ze severovýchodu Německa a druhý z východního Pruska. Armádní skupina Jich pod vedením generála Gerda von Rundstedta měla zahájit další 2 útoky ze Slezska a ze Slovenska. Obě 2 strany kleští se měly sevřít nedaleko Varšavy a Brest-Litevsku. Pro Němce se to od začátku vyvíjelo slibně. Polské vojenské letectvo bylo během prvních 2 dnů zlikvidováno. Tanky prolomily obranu a provedly hluboký průnik.
Tuky a střední bombardéry se ukázaly být až neuvěřitelně účinné. Polské vojsko bylo rozházeno a zahnáno do izolovaných oblastí. Tak vzniklo mnoho zajatců. Traduje se, že některé jízdní jednotky se pokusily tanky statečně napadnout. Ale marně. Tanky je doslova převálcovaly. 8. září se vnitřní kleště uzavřely a němečtí vojáci se blížili k okrajovým čtvrtím Varšavy. 17. září se u Brest-Litevsku uzavřely vnější kleště. V ten samý den překročila sovětská vojska východní polskou hranici. Byla to součást dohody uzavřené Hitlerem a Stalinem v rámci německo-sovětské smlouvy. Polská armáda byla na ústupu a polská vláda prchla za hranice státu. Nicméně Varšava bojovala dál. Její obránci nepřijali nabídku Německa na kapitulaci, takže německá válečná mašinérie na Varšavu zaútočila s obrovskou zuřivostí. Celý průběh bojů sledoval i Adolf Hitler, který svou dobyvačnou armádu následoval v malé vzdálenosti. 27. září Varšava kapitulovala. Vítězové si Polsko hned další den rozdělili přesně podle německo-sovětské smlouvy. Sovětský svaz zabral něco málo přes polovinu území státu na východě. Německu připadl zbytek. Oba režimy začaly zatýkat všechny, kteří by pro ně v budoucnu představovali hrozbu. Mnozí z nich byli zavražděni. Němci tak úplně poprvé předvedli, jak se budou chovat k národům východní Evropy, které považovali za méně cenné. Poslali do Polska Einsatzgruppen, speciální jednotky SS, které měly pozatýkat všechny Židy. Mnozí Židé byli zavřeni do get, kde umírali hladem. Jiní byli na místě popraveni. Nicméně to byl konec polské armády. Víc než 50 tisíc mužů uprchlo a nakonec se dostalo do Francie. Generál Vladislav Sikorsky zde sestavil prozatímní vládu. Poláci statečně pokračovali v bojích i ze zahraničí. Jen pár minut po prohlášení předsedy vlády Nevillea Chamberlaina, že byl vyhlášen válečný stav, se Británií rozezněly sirény. I přes politické garance polské suverenity neudělali Velká Británie a Francie téměř nic, aby napadenému Polsku pomohli. Stalo se to, na co Hitler sázel. Jakmile mu tyto země vyhlásili válku, neměli ponětí, co dělat. Přesto začali mobilizovat. Bezpečnostní opatření proti náletům byla urychlena. Ve většině velkých měst byly rozmístěny protiletadlové zbraně. Stavěly se protiletadlové kryty. Všechny děti byly záhy evakuovány. Všichni museli nosit plynové masky. Bylo zavedeno zatemňování budov. Britská armáda začala na severu Francie rozmisťovat své expediční vojsko čítající 100 000 mužů. Francouzským vojákům se podařilo proniknout kousek za německé hranice. Odmítli se však vzdálit z ochranného dosahu dělostřelectva. Iniciativu nadále svíral pevně v rukou Adolf Hitler. Ten, na rozdíl od ostatních, aspoň přesně věděl, jaký bude jeho další krok. Hmm.
Blesková válka proti Polsku byla pro Adolfa Hitlera obrovským úspěchem. Za méně než 4 týdny si podmanil celou zemi a byl lačný čím dál víc. Svým generálům nařídil, aby v listopadu 1939, tedy ani ne 2 měsíce po pádu Polska, naplánovali útoky na Brity a Francouze. Jeho generálové byli zděšení. Velká část německé armády se nacházela na východě a musela by se přesunout na západ. Navíc během polského válečného tažení utrpěla armáda pár těžkých ztrát. Bylo by dobré vzít si z toho ponaučení. Polské protitankové zbraně zničily divizi lehce obrněných tanků. Němci přišli o čtvrtinu v boji použitých letadel. Jejich tanky byly příliš lehké a nespolehlivé. Často předjížděly zásobovací kolony i pochodující pěchotu. Po dlouhé a vášnivé diskuzi Hitler zdráhavě souhlasil, že s útokem počká do následujícího jara. Jeho nepřátelé se z války mezitím také poučili. Britové se domnívali, že bombardéry budou v nastávajícím konfliktu klíčovou zbraní. Ale když královské letectvo uskutečnilo 4. září denní nálet na německé loďstvo, 7 z 30 bombardérů bylo sestřeleno. Brzy bylo zřejmé, že to nebylo náhodné neštěstí. Při některých náletech byla sestřelena i víc než polovina letadel. Britské bombardéry na svou práci prostě nestačily. Takže RAF přešlo na noční nálety a aby nevyprovokovalo odplatu, rozhodlo se neschazovat bomby, ale letáčky. Když byla blesková válka pozastavena a vzdušné boje utichly, obrátila se pozornost všech na jedinou zbývající arénu, na moře. Německé námořnictvo procházelo ambiciózním rozvojovým programem, který měl skončit až v roce 1948. Velitel podmořských vojsk, admirál Karl Dönitz, plánoval, že v celém Atlantiku přeruší britské zásobovací trasy. K tomu potřeboval 300 zaoceánských ponorek, ale měl jich jen 38. Nicméně Dönitz se postaral o to, aby všechny bojeschopné ponorky byly 3. září, první den války proti Velké Británii, na moři. V přesvědčení, že se jedná o ozbrojený křižník, potopila ten večer německá ponorka U-30 bez varování zaoceánský parník Athénii. O život přišlo 112 mužů, včetně 26 amerických občanů. Královské námořnictvo značně převyšovalo svého německého nepřítele. Královské námořnictvo mělo 12 bitevních lodí, Německo žádnou, 5 letadlových lodí a Německo opět žádnou. Po potopení Athénie vyhlásila Velká Británie totální blokádu německých přístavů. I přes svou vybavenost mělo královské námořnictvo až příliš málo doprovodných plavidel. Mnoho obchodních lodí muselo plout bez ochrany. A do konce roku 1939 jich byla více než 100 potopena. Bylo naprosto jasné, že Britové nebezpečí ponorek žalostně podcenili. 17. září potopila německá ponorka U-29 britskou letadlovou loď Courageous. Když se 14. října podařilo německé ponorce U-47 nepozorovaně proklouznout obranou hlavní britské flotilové základny ve Scapa Flow na Orkneyích, potopila bitevní loď Royal Oak. Malá německá hladinová flotila mezitím rozpoutala válku na námořních trasách. Bitevní křižníky Scharnhorst a Gneisenau zadrželi 22. listopadu v Severním moři britský konvoj. Potopili jeho doprovodné plavidlo, ozbrojený obchodní křižník Rávalpindi. Největší problémy však způsobovala malá německá bitevní loď Graf Spee. Byla upravena speciálně na útoky na obchodní lodě.
Její 28 cm zbraně dokázaly udolat každou loď, která byla tak rychlá, aby ji dostihla, a přesto byla dost rychlá, aby dokázala ujet jakékoliv bitevní lodi. Graf Spee vyklouzla z Německa ještě před vypuknutím války. Brzy na to byla nasazena v jižním Atlantiku a Indickém oceánu. Nakonec ji na řece La Plata u východního pobřeží Jižní Ameriky zadrželi tři britské křižníky Exeter, Ajax a Achilles. Britské lodě poškodili malou německou bitevní loď natolik, že se musela ukrýt v neutrálním urugvajském přístavu Montevideo. Němci získali mylný dojem, že připlula britská posila. Když bylo německé lodi Graf Spee nařízeno, aby přístav opustila, její kapitán ji raději potopil, než aby riskoval její zničení. Doma byly posádky královského námořnictva oslavovány jako hrdinové, ale to byl asi tak jediný očividný úspěch, kterého britské nebo francouzské ozbrojené síly v zimě roku 1939 dosáhly. Nicméně alespoň Britové se mohli ve válce technologií těšit z jednoho tajného vítězství, které se později ukázalo jako klíčové. Jakmile válka vypukla, začali Britové díky německým minám ztrácet obrovské množství lodí. Záhadou bylo, že se zdálo, že ty lodě miny ani nezasáhly. Miny prostě vybuchovaly, když kolem nich lodě jen proplouvaly. V noci 22. listopadu 1939 bylo spatřeno německé letadlo, jak za odlivu schazuje do ústí řeky Temže minu. Když ji Britové vytáhli z bahna a zneškodnili, zjistili, že se aktivuje magnetickým podpisem projíždějící lodi. Řešením bylo zredukovat magnetický podpis lodi zavěšením měděného drátu kolem trupu, kterým bude proudit elektrický proud. Tento proces se nazývá odmagnetizování. Jakmile byly všechny britské lodě odmagnetizovány, nebezpečí magnetických min se značně snížilo. Ale jinak panoval začátkem roku 1940 válečný klid. Kromě hlídání, tréninku a hlavně udržování se v teple, toho obě strany během zimy, která byla poměrně chladná, příliš nepodnikly. Jeden americký novinář to nazval kvaziválkou, Němci pak jako Sitzkrieg. Na jaře zaujalo britské expediční vojsko pozici poblíž belgických hranic, nalevo od fronty. Jeho francouzský spojenec ho značně početně převyšoval. Podél belgických a německých hranic nebo v nedaleké záloze měl připravených 100 divizí. Tato početní převaha znamenala, že britský velitel Lord Gort se musel podřizovat plánům francouzského generála Maurice Gamelana. A ty byly zcela defenzivní. Francouzské naděje se upínaly k obrovským ochranným valům Maginotovy linie, k pevnostnímu systému, který se od Švýcarska až k Belgii táhl podél francouzsko-německých hranic. Maginotova linie byla považována za neprůchodnou a měla zajistit bezpečnost francouzského území. Ale jinak neměli spojenci ani ponětí, jak Německo porazit. Prostě jen přivedli své armády a připravili se na opakování první světové války. Blokovali Německo, aby tak ochromili jeho sílu, hloubili zákopy a byli připraveni odrazit útok, který nutně musel přijít. Zdálo se, že žádný ze spojeneckých velitelů se nezamyslel nad tím, že by Němci mohli mít jiný plán, nebo že by další útok mohl přijít na úplně jiné frontě. Ve Skandinávii.
30. listopadu 1939 se otevřela nová válečná fronta. Sovětský svaz napadl svého malého souseda, Finsko. Finsko získalo nezávislost na Sovětském svazu teprve v roce 1918 a silně ho nenávidělo. Sovětský diktátor Josef Stalin byl přesvědčený, že Finové by k sobě jednoho dne mohli vpustit Němce, kteří by pak napadli Leningrad a důležitý arktický přístav Murmansk. Rudá armáda měla nad svými finskými protivníky početní převahu 10:1. Invaze tak měla být snadným vítězstvím. Jenže její velení bylo zničeno hroznými stalinovskými čistkami. Finy vedl generál Gustav Mannerheim. Jeho obrana byla založena na bleskových protiútocích, často uskutečňovaných na lyžích. Zmatené sovětské vojsko utrpělo pod špatným velením masivní ztráty. Zarytý finský odpor Brity a Francouze naprosto fascinoval. Záhy plánovali, že pošlou Finsku pomoc přes Norsko a Švédsko. Skutečnost, že by tímto krokem mohly být do války zataženy i dva neutrální státy, zcela ignorovali. Ovšem obnovená sovětská ofenzíva na začátku února prolomila finskou obranu. Finové museli začátkem března postoupit své území Stalinovi. Nyní se o Skandinávii začal zajímat i Hitler. Nacistická válečná mašinerie byla závislá na železné rudě ze Švédska. Jediná cesta, jak mohla být v zimě dopravena do Německa, byla přes norský přístav Narvik. Pokud by se spojenci vylodili v Narviku, mohla být tato důležitá zásobovací tepna odstřižena. Proto Hitler nařídil, aby byly připraveny plány na invazi do Norska. Dánsko, které stálo v cestě, mělo být také obsazeno. Válečná vřava v Norsku vzplála 16. února 1940, když posádka britského torpédoborce Cossacku vstoupila na palubu německé zásobovací lodě Altmark, aby osvobodila zajatce. 9. dubna se němečtí vojáci vylodili v 5 přístavech. V Oslu, v Kristiansandu, v Bergenu, v Trondheimu a v Narviku. Ve stejnou chvíli obsadili nově sformované německé výsadkové divize letiště v Stavangeru a v Oslu. Překvapení norští obránci byli rychle přemoženi. Stejně tak i Dánové. Německé vojsko obsadilo jejich zemi během 24 hodin. V Norsku Němci rychle propojili všechna předmostí a obsadili všechna důležitá města. Luftwaffe měla absolutní kontrolu nad vzdušným prostorem. Následovala reakce spojenců. Vyloděné vojsko mělo získat zpět Narvik. Francouzskému a norskému vojsku se to podařilo 28. května. K Němcům tou dobou mířila velká posila. 6 týdnů na to zanechali spojenci Norsko jeho osudu. Většinu zimy a také jara strávil Hitler ve svém venkovském sídle v Berghofu v jižním Bavorsku. Události ve Skandinávii pro něj byly jen vedlejší zábavou. Připravoval se totiž na další bleskovou válku proti Velké Británii a Francii. První plán, který mu generálové předložili, mu byl jaksi povědomý. Německá vojska by se přes Belgii pokusila dostat až dolů k Paříži. Byla to kopie Schlieffenova plánu, který Němci použili na začátku první světové války. Spojenci tento krok očekávali, a proto projednávali, jak se na něj strategicky co nejlépe připravit.
Spojenci plánovali, že až Němci zaútočí, jejich vojska rozmístěná západně od Mažinotovy linie se přesunou do Belgie, kde se je pokusí zadržet na menší a udržitelnější frontě mezi řekami Másou a Dyle. 10. ledna 1940 ztratil německý spojovací letoun směr a havaroval na území Belgie. Byla v něm nalezena kopie německého útočného plánu. To spojence utvrdilo v přesvědčení, že jejich plán D musí být správný, a podle toho rozmístili své jednotky. Němci naopak kvůli této události své plány zcela změnili. Generál Erich von Manstein považoval původní plán za nepružný od samého začátku. Obával se, že německá armáda při něm stejně jako v první světové válce uvízne na mrtvém bodě a že jeho země tuto dlouhou vleklou válku prohraje. Proto Hitlerovi navrhl, že hlavní útok by měl být proveden v místě, kde Mažinotova linie končí a kde budou spojenci v momentě přesunu německých západních jednotek dopředu nejzranitelnější. Prakticky všechny německé tanky měly být seskupeny u Ardenne na jihovýchodě Belgie. Spojenci se domnívali, že tato hornatá a zalesněná oblast je pro tanky nesjízdná, proto ji nijak zvlášť nechránili. Plán byl proniknout za zády spojeneckých vojsk, která se přesunula do Belgie na území Francie, a odříznout je. Tak by se Němci zároveň vyhnuli všem jednotkám rozmístěným u Mažinotovy linie. Byl to nesmírně riskantní plán. Německé obrněné jednotky mohly zůstat uvězněné v lesích, ale Hitlerovi se líbil. Německé vojsko se nepozorovaně přesunulo na nové pozice. Spojenci se mezitím připravovali na dlouhou defenzivní válku. Kromě úžasné ochranné bariéry v podobě Mažinotovy linie měli spojenci nepatrnou převahu jak v počtu vojáků, nějakých 110 divizí oproti 95 německým, tak i v počtu obrněných jednotek, 3000 vozidel oproti 2700 německým. Navíc Francie měla modernější tanky. Její 32-tunové tanky Char B měly jak 75-milimetrová, tak 47-milimetrová děla. Hlavní dělo bylo umístěné přímo uvnitř tanku, takže se s ním dalo jen těžko zamířit. Druhé dělo bylo ve věži určené pro jednoho muže, odkud musel velitel řídit tank, a střelec dělo. V porovnání s tím měl nejnovější 17-tunový německý tank Mark IV 75-milimetrové dělo v prostorné věži pro tři muže, takže posádka mohla pracovat jako tým. Nicméně Němci jich měli k dispozici pouze 100. I další francouzské tanky měly děla, která se vyrovnala německým protějškům, ale byla umístěná ve věži pro jednoho muže. Jediná oblast, ve které měli Němci jasnou převahu, byl vzduch. Německá Luftwaffe měla 2000 bombardérů, spojenci jen 800. Luftwaffe měla 4000 stíhacích letounů, včetně nejmodernějších Messerschmittů Bf 109. Proti nim stálo jen 2500 převážně starších letadel. Královské letectvo mělo přibližně 800 prvotřídních stíhaček Spitfire a Hurricane. Ale ty si chtělo nechat na obranu vlasti. Nejzásadnější rozdíl mezi oběma armádami byl v jejich filozofii. Všechno, co Němci dělali, bylo soustředěno na možnosti bleskové války. Všechny jejich obrněné jednotky byly přeskupeny do 10 samostatných tankových divizí. Francouzi se připravovali na opakování statických bojů z první světové války. Tanky brali jen jako podporu pěchoty a místo, aby je seskupili, rozmístili je postupně. Povšimli si úspěchu německých tanků při útoku na Polsko a tak připravovali tři obrněné divize. Ale při vypuknutí bojů nebyla žádná z nich plně akceschopná. Dva naprosto odlišné způsoby vojenského myšlení se měly střetnout muž proti muži. Blesková válka proti statické válce.
Léto roku 1940 mělo už brzy ukázat, který z nich je správný. 10. května 1940 se stal britským premiérem Winston Churchill. Pro svůj nástup si nemohl vybrat horší den. Hitler si totiž tento den vybral k zahájení bleskové války proti Francii a Velké Británii. Toho dne za Úsvitu se na Nizozemí snesl německý letecký výsadek, aby obsadil všechny mosty a letiště. Současně byla napadena důležitá belgická pevnost Eban-Emal. Výsadek ženistů se na pevnost snesl na německých kluzácích a velmi brzy umlčel belgické zbraně. Luftwaffe mezitím zaútočila na nizozemské a belgické letecké základny. Byly odstraněny hraniční zátarasy. Hitlerova armádní skupina B pod vedením generála Fedora von Bocka vjela do Nizozemí i Belgie. Francouzské i britské vojsko rozmístěné podél belgické hranice se přesně podle plánu přesunulo k nové obranné linii podél řek Dyle a Másy. Zdálo se, že žádný ze spojeneckých velitelů si nepovšiml, že německá armádní skupina A, která disponovala velkým množstvím tanků, se poté, co smetla vojáky na belgických hranicích, začala probojovávat přes kopce a lesy Arden na jih. Německá pěchota mezitím rychle postupovala Nizozemí. Zastaralá nizozemská armáda se s německou nejmodernější mašinerií nemohla rovnat. Navíc byla pod nepřetržitými útoky Luftwaffe, která létala vzdušným prostorem zcela bez odporu. 14. května vznesli Němci požadavek, aby se jim vzdal přístav Rotterdam. Zatímco Nizozemci váhali, ze země odstartovala obrovská armáda bombardérů. Když byly bombardéry ve vzduchu, Nizozemci s kapitulací souhlasili, jenže zpráva o odvolání útoku se k pilotům nikdy nedostala. Rotterdam byl zničen. Nizozemci den na to kapitulovali. Tak přišel smrtící úder. Nastalo to, co Britové i Francouzi považovali za nemožné. Německé tanky přejeli Ardeny a večer 12. května se objevili u řeky Másy. Mezi prvními, kteří se dostali k Sedanu severně od Mažinotovy linie, byli příslušníci 19. tankového sboru pod vedením generála Heinze Guderiana, který triumfoval v Polsku. Guderian nyní předvedl, jak by se měla vést blesková válka. Vojáky Mažinotovy linie zcela ignoroval a nečekal, až se k němu připojí i pěchota. Okamžitě udeřil. Německé vojsko překročilo druhý den řeku Másu. Ženisté začali pod těžkou francouzskou palbou stavět mosty pro obrněné jednotky. Začaly tanky přejíždět řeku. Ten večer bylo Guderianovo předmostí dlouhé 13 kilometrů. Francouzské vojsko uvězněné v Mažinotově linii nebylo dostatečně pohyblivé, nemohlo zasáhnout. Spojenecké bombardéry se zoufale snažili zničit německé mosty. Ale většina z nich byla sestřelena. Německé dělostřelectvo neustále bombardovalo francouzskou obranu, zatímco do země prosvištěly štuky. Jen 3 dny po zahájení útoku byla francouzská obrana v okolí Sedanu prolomena.
Guderianovi tanky sehnali na západ. Před soumrakem se dostali do vzdálenosti 65 kilometrů od severních skupin spojeneckých vojsk. Ty pevně drželi své pozice na frontě Dille, ale francouzský vrchní velitel, generál Gamelin, zjistil, že budou už brzy obklíčeny. Proto nařídil ústup. Toto náhlé nařízení ustoupit naprosto zmátlo spojenecké vojáky, kteří neměli nejmenší ponětí, co se za nimi děje. V jejich ústupu je brzdil neustále se zvětšující příval uprchlíků, díky nimž byly cesty neprůjezdné. Ten den zavolal francouzský předseda vlády Paul Reynaud Churchillovi a řekl mu: jsme poraženi, prohráli jsme válku. Ale i přes veškerou genialitu bleskové války Němci byli zranitelní. Jak tanky projížděly na západ, vytvářely stále se prodlužující koridor jen několik kilometrů široký. Spojenci si uvědomili, že tady je jejich šance na protiútok. Přeprava většiny německé armády byla stále ještě závislá buď na koních, nebo na vlastních nohou. Takže mezera mezi řádícími tanky a za nimi pochodující pěchotou se každou hodinu zvětšovala. Plukovník Charles de Gaulle, velitel jedné z nově vytvořených obrněných jednotek, podnikl 17. května poblíž městečka Kresy první ze dvou pokusů o prolomení německé linie. Kvůli francouzskému těžkopádnému systému velení byly jednotky do bitvy posílány postupně a nikoliv v kompaktní formaci. Němci oba dva útoky bez problémů odrazili a svým protivníkům uštědřili velké ztráty. Zdálo se, že Guderiana nic nezastaví. Pronikal hlouběji a hlouběji na území Francie. 19. už byly jeho jednotky za městem Peron. Poledne 20. května obsadili po neuvěřitelném 90-kilometrovém sprintu Amiens. V 9 hodin večer bylo obsazeno město Abbeville, ležící jen 22 kilometrů od kanálu La Manche. A o půlnoci se prapor 2. tankové divize dostal až na pobřeží u Noailles. Němci rozdělili spojeneckou frontu na dvě části. Všechno teď záleželo na tom, zda se jim podaří ubránit tento dlouhý úzký koridor, nebo zda se spojencům podaří úspěšný protiútok. Britové byli nyní připraveni prolomit německou linii. Nedaleko Arasu se 21. května připravovali dva obrněné prapory na zahájení útoku. Britské tanky byly na bleskovou válku ještě méně příhodné než ty francouzské. Ty nejúčinnější tanky typu Matilda 2 byly zkonstruovány na podporu pěchoty. Přestože byly dobře pancéřované, byly pomalé a nedostatečně vyzbrojené. Němci odrazili útok bez větších problémů. Přesto nějaký efekt měl. Německému vrchnímu velitelství začaly dělat starosti až příliš dlouhé komunikační kanály. Postup německých obrněných jednotek dál na jih byl pro danou chvíli odložen, dokud se k nim nepřipojí pěchota. Priorita byla zamířit na sever a zlikvidovat britské expediční vojsko a první francouzskou armádu bojující po jeho boku. Guderian a jeho obrněné jednotky zahájili 22. května útok za zničení spojeneckých vojsk. Ta se teď stahovala do přístavů Boloň, Calais a Dunkirk, ale byla zablokována. 23. května generál Alan Brooke, velitel 2. britského sboru, napsal: britské expediční vojsko může zachránit už jen zázrak. Dva dny na to obsadili Němci Boloň.
Už to vypadalo, že i na zázrak je pozdě. Květen 1940. Situace britského expedičního vojska a první francouzské armády je beznadějná. Němci obsadili přístav Boloň. Německé vojsko odřízlo přístav Calais. Britové byli zatlačeni do přístavu Dunkirk. Britský velitel Lord Gort vládě oznámil, že jediná šance, jak zachránit třeba jen zlomek jeho vojska, je zorganizovat evakuaci po moři. Jak se německé bombardéry řítily střemhlav dolů a tanky byly připravené na závěrečný útok, evakuace se zdála být poslední zoufalou akcí. Britové očekávali, že Dunkirk bude během jednoho dne také obsazen. Co však Britové nevěděli, bylo, že Hitler a německé vrchní velení přijali rozhodnutí, které Anglii zachránilo před jasným koncem. Němci si byli až příliš dobře vědomi, že jejich příslušníci tankových jednotek jsou vyčerpaní a stroje naléhavě potřebují opravy. Možná, že útoky de Gaulle a Britů nebyly úspěšné, ale za to Němcům zcela jasně ukázali, jak jsou jejich komunikační kanály zranitelné. To byla obrovská slabost bleskové války. Německé vrchní velitelství udělalo osudné rozhodnutí. Rozhodlo se pozastavit další postup tanků, aby je uchránilo před dalším poškozením, a čekalo, až k ním dorazí i pěchota. Až pak měly být izolované spojenecké jednotky v okolí Dunkerku zničeny. Blesková válka byla přerušena a německé tanky zahálely. Neměly v postupu pokračovat další dva dny. Dost dlouho na to, aby zejména Britové získali trochu času na přípravu. Jak tanky nečinně čekaly, jediná důležitější akce se odehrávala v Calais. Britská a francouzská posádka se odmítly vzdát. Byly ale poraženy po třídenních krvavých bojích muže proti muži. Když se tanky dali o dva dny později, 26. května, znovu do pohybu, počasí se razantně změnilo. Hustý déšť uvěznil Němce na místě, což získalo spojencům další drahocenný čas navíc. Tak se stalo, že 26. května v 19 hodin 57 minut obdržel viceadmirál Bertram Ramsay, vlajkový důstojník velící Douvru, signál k zahájení operace Dynamo. Operace Dynamo byl plán na evakuaci britského expedičního vojska po moři. Ramsay ji připravil spíše v naději, než v očekávání, že bude kdy uskutečněna. Následující den přeplula kanál La Manche provizorní flotila torpédoborců, vlečných člunů a lodí. Ze 300 tisíc vojáků uvězněných v Dunkerku jich bylo ten den nakonec zachráněno jen 8 tisíc. Přístav byl pod tak intenzivními leteckými údery, že se nedal použít. A lodě nemohly připlout dostatečně blízko k pobřeží. Ramsay proto vyslal požadavek na všechny lodě s nízkým ponorem, které byly alespoň 10 metrů dlouhé. Z celé jižní Anglie byly nashromážděny stovky jachet, rybářských člunů a nákladních říčních člunů, které byly většinou obsluhované jejich vlastními civilními majiteli a byly poslány přes kanál La Manche. Tyto malé lodě operovaly při pobřeží Dunkerku a přepravovaly vojáky na větší lodě, které je měly odvést do bezpečí. Po celou dobu je ohrožovaly letecké útoky. Britské letectvo poslalo do bitvy s německou Luftwaffe všechny stíhací letouny, které mělo k dispozici. I přesto bylo během záchranné operace potopeno 7 francouzských a 6 britských torpédoborců a 24 menších válečných lodí. Čtvrtina
z 655 menších plavidel se k břehům Anglie nikdy nevrátila. Když byla evakuace 4. června ukončena, bylo zachráněno 300 tisíc mužů. 41% z nich bylo Francouzů. Bez hrdinství francouzské armády by nic z toho nebylo možné. Ve zpomalení postupu Němců hrála zásadní roli. Francouzský zadní voj neopustil své pozice v Dunkerku, dokud od pobřeží neodrazila poslední loď. Jeden britský důstojník je přirovnal k poslednímu oddílu Spartanů u Thermopyl. I přesto britská armáda přišla o většinu svých těžkých zbraní. Z bojů s Němci byla na dlouhou dobu vyřazena. Jenže Francie musela bojovat dál, i když ztratila víc než polovinu mužů. Oproti tomu Němci měli k dispozici 92 divizí, včetně množství obrněných jednotek. 5. června ve 4 hodiny ráno odstartovalo krátké ostřelování konečnou zkázu Francie. Němečtí vojáci překročili řeky Somu a Ain. Ze začátku byl francouzský odpor zuřivý a Němci měli problém prolomit jejich předmostí. Nicméně s potlačením obrany opět pomohla Luftwaffe. A německé tanky dál postupovaly na jih. Tenký pramínek vzdávajících se vojáků brzy zmohutněl v silný proud. 9. května byly německé tanky až u Sény a pěchota byla jen pár hodin za nimi. Jakmile Němci překročili řeku, rozvinuli se po celém vnitrozemí. 14. června vpochodovala německá armáda do Paříže. Na Eiffelovu věž byly vyvěšeny hákové kříže. Hitler tak dosáhl vítězství, které císaři Vilémovi II. V roce 1914 uniklo. Pařížané mohli s děsivým úžasem vše jen sledovat. Winston Churchill navštívil Francii v období jejího pádu celkem 5krát a snažil se znovu oživit francouzský odpor. 16. června nabídl Paulu Reynaudovi dokonce spojenectví s Británií, pokud bude Francie dál bojovat, ale už bylo příliš pozdě. Reynaudův kabinet jeho návrh zamítl a předseda vlády ještě ten večer na funkci rezignoval. Jeho nástupcem byl maršál Philippe Pétain, který Němce okamžitě požádal o uzavření příměří. Teprve nyní začali Němci útočit na Maginotovu linii, která zůstala odříznutá. Než německé vojsko obsadilo po zuřivém dělostřeleckém ostřelování všechny pevnosti, projevili francouzští obránci pouze symbolický odpor. Června 20. přijel Hitler do Compiègne, kde stál železniční vůz, ve kterém podepsali zástupci Německa v roce 1918 příměří. Když do vagonu vstoupila francouzská delegace, Hitler jí předal své podmínky a odešel. Zástupci Francie trvali na tom, že je musí projednat s vládou, ale druhý den jim bylo řečeno, že pokud okamžitě nepodepíší, vjedou do země tanky. Podepsali. A zkáza Francie byla dokonána. Hitler se domníval, že jeho kontrola nad západní Evropou je absolutní. Byl si jistý, že Velká Británie se nyní bude snažit uzavřít mír a on bude moci zahájit další fázi svého mistrovského plánu. Přestože blesková válka mu toho tolik a tak rychle dala, celou válku mu nevyhrála.
Zničení a zranění Britové z ní vyvázli, aby bojovali dál. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2009.